Takže středa. Standa se nám dnes postaral o zábavu, když na cyklostezce omylem spadnul do bláta, za což jako jsme samozřejmě jako správná parta pomohli, že jo, vyšli jsme mu vstříc. Vůbec jsme se mu nesmáli. Hlavně Lukáš teda to pak dával trošku sežrat. No, ale tak aspoň byla sranda po dlouhé době. No a trasa, jaksi maďarský cyklostezky, opravdu nejsou to praví. Takže dále už jen po cestách, jako jsou silnice, dálnice, že jo, to taky pro nás není problém. No a tělo bolí mě prdel, pak mě taky bolí prdel, bolí mě rameno, bolí mě nohy, bolí mě konečky uší, bolí mě vlasy, bolí mě všechno. No, ale jinak to celkem jde, kdyby furt nechcelo, bylo by to asi fajn. A na závěr 3x piča.